Je vidět, že byl v řece. Jako by byl poubarevný. Nejspíš byl na návštěvě v Namíbii, má velmi krátký pravý kel. Většina slonů jsou buď praváci nebo leváci. Tenhle slon byl pravák a nějakým způsobem si ulomil pravý kel. Možná se jim snažil odlouknout kůru ze stromu, vyhrabat kořen nebo ho ztratil v souboji. Všimněte si, že špička je ohnutá trochu dolů. Naučil se pak používat levý kel. Pro nás by to bylo zásadní. Představte si, že přijdete o pravou ruku a musíte začít vše dělat levou. Sloni to zvládají dobře. Nemají na výběr. Kli používají jak k obraně a zaujetí samic, tak i k obživě. Odlukují jimi kůlu ze stromů, kterou se živí suchem období roku, vyhrabují si jejich pomocí kořeny a tak dále. Naučí se používat ten druhý, jinak by trpěli hladem. Je vidět, že nás zavětřil. Každý druh zvířete se spoléhá především na jeden smysl. U slonů je to čich. Najednou se slon rozběhl proti nám. Byl to hrůzostrašný moment, když se před námi vynořil. Řidič však zachoval klid. Jakýkoliv pohyb by pro nás teď mohl být fatální. Slon se rozmyslel. Nakonec se k naší velké úlevě rozhodl, že pro něj neznamenáme hrozbu a odešel. Jsou agresivnější a cítí se více ohrožení, když nejsou ve stádu? Samci se vlastně nikdy nezapojují do stáda, zůstávají na okraji skupin. Díky infrazvukové komunikaci mají stádo na doslech. Jejich pocit osamělosti je trochu jiný než u nás. Dokud slyší jeden druhého, jsou stále v kontaktu.